Ahoj. Tak možná už máte taky nějaké ty panely na střeše, popřípadě na fasádě, na plotě. Když jste začali, snížila se vám spotřeba elektřiny dodávaná ze sítě. Tím pádem vám vystoupala 1 kWh třeba na 15 korun, jako mě, protože byla malá spotřeba a poplatky jsou tam stále. No a možná jste přemýšleli na off-grid systémem, já taky. Tím pádem, jak mě naštvali s 15 korunama za kWh, když podnik platí 3 se vším všudy, tak to je nespravedlivý, že jo? Nejde o tu částku, to zaplatíte, ale ta nespravedlnost mě dohnala k tomu postavit si off-grid systém. Takže jsem přidal další panely, jih, západ, systém na vytěžování, kdy potřebujete plynule dávat do boilerů, do výřivky, do auta přes wallbox. No a pak hlavně taky nějaký diesel generátor, ten už je potřeba, když na podzim je nízká oblačnost, tak nic nevyrobíte, tak je třeba doplnit energii do baterií, třeba z diesel generátoru nebo z auta. No a to oboje už mám taky. Ten diesel generátor si spouští automaticky měnič, takže to je bez problémů automaticky spínaný. Prostě paráda, no. No a to za to stojí, ne? Nicméně cena panelů šla dolů, takže dneska už je to levnější. No a jestli máte zájem, tak nabízím školení, exkurzi, popřípadě dodávku takového systému. Návratnost počítám zhruba na 4 roky. Když jsem vyrobil za 2 roky 30 MW, více než 30 MWh, 5 korun za kWh, tak mi to tak nějak vychází. No a materiál vás přijde, počítejte, kolem 300 000 se vším všudy. No, tak krásný den.